No ale budeš těkat, jo. Trhej, Jackie. Jacku, trhej. No trhej. Trhej. Mám si ho. Mám si ho. Trhej. No trhej. Trhači. Kde máš krokouše? Trhej. Už je ukázal. Trhej. Co pak bych chtěl do lednice? Když pan to tvoje, jak si ne. Včera mi normálně krzali se, že pan to celý tam zajel. Už to nebaví, vy. Už je stále. Už to nebaví. A co bys jí chtěl? Řekni mi, co bys jí chtěl, čumáčku. Se najel, vyzuřil. Doufám.